Ahoj, já jsem Maki a vítám tě se další Robloxu s Fandou. Čus. A dneska tady máme opět, kdy utíkáme z nějaký obíčka nebo z herny respektive. Tak uvidíme, jestli utečeme, ale typuju, že jo. Nevím, jak nám to bude dlouho trvat, takže uvidíme. Jdem se do toho postit. My teda, okej, máme tady zabarikádované dveře, takže tudy asi očividně ne. Tady potřebujeme klíč. Jo. Takže jako máme najít klíč? Jo. A já mám. Já. Tady. A jo, okej. Okay. Mám klíč obří, hele. Už jsem čekala, no já ho nevidím právě, u tebe, aha, víš. Aha, tak to je divný. Takže očividně tady prostě musím každý zase sám za sebe klíč a různé věci. Tady máme teda nějaký kábly, které jsou teda otevřený. Divím se, že třeba neprobíjejí nebo tak. Jo, dotknul ses. Nedotýkej se prosím tě ovladačů. Žádných věcí spíš. Já to musím dělat si znova. To je smůla, jinak všimli jste si té krásné podlahy. Nevím, jestli to je koberec nebo nevím, nějaký něco, ale musím říct, že se mi to dost líbí. A jinak máš tady lucky bloky. Oh, super. Pokud nevíte, tak Menda z toho někdy má nějaký videjka z lucky bloku v Minecraftu, takže tak. Jinak já teďko nepřeskočím ani ty kabely, jo. Už po třetí to skáču a nejde to přeskočit, nevím proč. Tak si vyber, jestli zprava nebo zleva nebo zprostředka. Jo, teď jsem to přeskočil, tak dobrý. Už jsem se lekl. Venda má asi buď těžký nohy, anebo pomalej mezerník. Jinak já se to asi vysvětlit nedá. Já ti dám pomalej mezerník. Tady máme rozlitej internet třeba. Rozlitej internet? No já nevím, že chápeme se, prostě ten internet někudy jakoby teče jako imaginárně v podstatě. A třeba si představíme, že to má zelenou barvu. Mě by spíš zajímalo, jak jakože Makina přišla na to, že internet má nějakou barvu. Já ne... Ježišmarja, nepřemýšlej nad vším. To je Vendův největší problém, lidi. Nad vším moc přemýšlí. Jo. To je pravda, to občas to tak je. To řeknu já zasám za sebe. No, takže tak, jdem skákat dál. Tady máme teda... Oh. Rozlitou vodu a celkem dlouho jsem nad tím, teda dost dlouho jsem tam byla. No nic. Taky to spíš by si měli asi pozvat nějaký opraváře a měli by si to opravit, protože... Do trubky? Do trubky a mám zatím černou obrazovku, mě to tam probliklo. Hustý. A vypadá to teda jako Mario, zároveň nevím proč ta grafika jako vůbec trošku vypadá jak z Flappy Bird. Ale úplně z toho originálu, což jakoby v dnešní době už nenajdete, to bylo jenom za nás. To je pravda. Doteď mám na nějakém mobilu, řekla bych, že ho má zrovna mamka, že tam je originální ta hra, která vlastně byla jako oficiálně zveřejněná snad jenom na 3 nebo 4 dny. Maky, znáš to, tady máme Mária, tak až nahoru, jo? Je. Teď si jíždím dolů. Dobrý. Takže trvá fakt chvilku, ale mám i tu originální hru. Já myslím, že mám, nebo měl jsem taky jako nainstalovanou a že se to možná i někde dá dohledat, aby si to ještě znova stáhla. No to určitě, ale už to nebude ten originál, že jo? Je právě, že i ten originál. I ten originál. Ale že si to musíš nějak dohledat speciálně, no to je jedno. Jaj. Jinak, kdo to nezná, tak stává se, jako není na tom nic špatného. Já teda radši tady půjdu pomalu a budu skákat teda takhle ze strany na stranu, protože bych nerada, abych se tady rozpadla a musela to dělat znova. Sice jo, je to kousek, ale kde by se s tím chtěl srát? Jo, já ne teda. Tady mám, tady nám asi padají barely očividně, takže jo, vyhejbej se barelům. To je jak Donkey Kong, ten házel barely. Jo. Jsem tam. Ty bogu, vážně to spadlo přímo na mě. Dobře. Náhoda je blbec. Jinak pak skoč do toho, nevím co to je, do toho Gameboye nebo... No jasný. Já se snažím, prosím teďka ne, klidně si spadni. Počkám si radši, protože věřím tomu, že určitě bych tam zase došla a zase by mě to plesklo a zase bych musela dělat od začátku to, což jsem nechtěla. Chápu. Jo, tady jsme teda v nějakým malém skládku a opět tady máme zelený sliz. Internet. Internet, ano, ano, ano. Jinak ty jsi mi úplně zdrhnul, ne, nikam. Díky, já jsem za tebou. Nejseš. Já jsem vedle tebe. Není, nejseš vedle mě. Maky jsem. Ty zase hraješ s někým jiným, že jo? Ne, má koušek 99. Ty vego, tady vidíte ho tady někde? Já ne. Ty jsi fakt tak slepá, jo? No já tě fakt nevidím, Vašku. Já si dělám fotku, teďku dělám fotku
stojím přímo v tobě. Počkej, tak já si udělám taky fotku, jo? Počkej, no. Mám fotku. Ok. To je kravina, co se s tím stalo? Ale opravdu tam nejseš. Dobře, tak... Takže máme tady díl s Vendou a zároveň i bez Vendy, jo? Chápeme se. Jo. Tady jsem teda prošla, teďka tady máme růžový internet. No, jo, přes krabice. Máš taky růžový internet? Ano, mám růžový internet. Máš růžový internet, dobře, tady dolů teda. Ano. Tady přes mince. Jo. Přes mince jsi šel taky. A dovnitř, dobře. Třeba tady už Venda bude. Třeba se nám už načte. Což tady? No, jsem tady, ale tebe nevidím. Já bych do háje, to je... Co s tím je? Ale budeme si užívat, že tady nemáme Vendu, takže tady si hezky takhle vezmeme. Jak mince, jako užívat? Samozřejmě, teďka jak jako takhle užívat? Dojdem sem. Oh, tady nějaká divná věc, nebo... Jak si to chceš jako užívat? Ticho, taková co jako... ticho? Jak kdyby to byla nějaká továrna na něco. No, my na to peníze. Tak přijdem. A teďka ale tady... Ale to nejsou továrna na peníze. To jsou peníze, které vlastně lidi naházeli do toho automatu. Jo, to je ten automat vlastně, sice nechápu, proč tam je voda, ale dobře. Nějaký divný, no. Třeba nějaký chladicí zařízení, který omylem se tam vylilo. Ale tady vidíš ten internet zase. Tady dokonce máme jako toaletní papír. A internet. A internet, ano, a stále to tady nemám. Já se z toho zblázním. Nevadí, ale očividně fakt, když se kouknete vpravo, tak očividně Venda je fakt se mnou v 21. stage. Jo, tak jsem před tebou. Já tě nevidím. Ježišmarja. Chápeš? Já tě opravdu nevidím. Ty jsi mě vypla. Ne, to jde? Ne. No, tak vidíš. teďka jsem tě viděl, jak jsi se rozsekal někde. A vidím tvoje zbytky na zemi. Takže by konečně. Jo, už tě vidím. No sláva. Sláva, už vidím Vendu. O, my jsme se dostali před tu hernu. A kam jsi skočila přesně? Dolů. Dobrý, já jsem předtím skočil a mě to jako zabilo, víš? No, ty jsi se asi dotknul a právě díky tomu, že jsi chcípnul, tak jsem tě viděla. To je divný. Teďka jste možná slyšeli troubnutí. Troubnutí? Troubnutí, venku troubil nějaký auto. Jo. No, ty jsi to neslyšel? Jo, slyšel. No tak vidíš. Ale jak jsi to řekla, že slyšeli jste troubnutí. To je vtipný, to je jedno. Jsem ráda, že jsme si teda s Vendou už našli. teďka tady mám teda kábly, nepřeskočím to takhle. Vlastně víc jak polovina videa je beze mě. Jo, ty vogo, to bylo tak úžasný video, takový. Což to je? Za pár videí. Pamatujete si to video, kdy tam jedno nebyl? Smrtku, mám za screech. Já už mám taky screech, našla jsem, jsme zase na konci. Počkej, ještě bych ho mohla vytáhnout z mé, kapsy? Jo. Okej, přežili jsme, dostali jsme se teda nakonec, sice by mě zajímalo teďka odkaď, kudy, kam, jako teďka, aby jsme šli domů, chápeme se. Hele, skákej. Proč? Aha, tak nic, to funguje jenom na mě. Ty to nevidíš? Jo, vidím, jak lezeš po mně. Odtaď bych asi taky počkej, neviděla. Počkej, jak jako, že lezu po tobě? Tak seš ve vzduchu, já nevím. Ty nevidíš ty červený věci? Ne. Makina to má fakt dneska rozbitý. Tam jsou nějaký červený věci? Já to tady spavnuju. Jaha, tak to nevidím. Tak to asi vidíš jenom ty. Co? Nebo já to nevidím prostě jednoduše. Doufám, že se vám to líbilo mě moc, protože jsme polovinu let's play jsme neviděli Vendu, což bylo fajn. To je paráda. Jo. Já jsem si dával skip potom, víš? Jo, pecečka, super. Okej. My se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.